Jak jistě dobře víte, tento týden byl Mezinárodním dnem dětí, no a proto se BESIP rozhodl udělat takovou kampaň, která je mířená speciálně na děti. A já teďka tak trochu doufám, že mě poslouchají taky dospělí, protože důležité je si uvědomit, a tím teda jako nechci moralizovat, ale za připomenutí nic nedáme, je, že účastníky dopravního provozu jsou pochopitelně i ti, kteří přímo neřídí nějaká motorová vozidla. A tím tedy především chodci a také cyklisti. Takže, když bychom si měli vybrat takový ty typický příklady, a tím teda myslím teda teďka i chodce, vás všechny, pokud jdete na přechod, díváme se, protože absolutní přednost na přechodě zkrátka neexistuje. Nestrkáme třeba kočárek dřív do vozovky než sami sebe. Vy řidiči, vy byste zas pro změnu neměli třeba zbytečně troubit, nadávat a klít a jezdit rychle, nebo pokud máte děti v autě, tak byste neměli vozit na klíně, ale měli byste vozit dobře připoutané, například prostě v sedačkách. Cyklisti by pochopitelně měli být dobře vidět, měli by nosit nějaký ty vestičky a teď už se blížím k naší soutěžní otázce, která spočívá v tom, od kolika nebo do kolika let je nezbytné nosit přilbu na hlavě. Tak buď to může být do 10, to je možnost číslo A, do 15, to je možnost číslo B, anebo do 18, to je možnost číslo C, ale s takovýma poznámkama, že vlastně přilba by se měla jakoby nosit celoročně. Tady vedle mě můžete vidět bezpečnostní balíček od BESIPu, který můžete získat. No a ten návod je úplně jednoduchý. Jděte na www.očko.tv, vyplňte soutěžní formulář, odešlete, můžete se těšit třeba na tyto ceny od BESIPu. My už